Přátelé, dobrý den, dobré ráno. Tohle ševelení je vždy dobrým znamením a je mi radostí, jak vlastně po tom pátku už to vnímám jako propojené pole. Možná to máte podobně, že vlastně jako kdybychom už tady byli docela dlouho. Je mi to radostí. Kdo prosím teďko je přijel teď ráno, ano, tak vás vítám taky. My už jsme tady včera udělali kus práce, divočili jsme a měli jsme nádherný tanec a bubnování. Díky Patrikovi a pak i nečekaně díky Suenému a Karolíně. Ano, mávají vzadu. A budeme dneska pokračovat. Můžu poprosit, že byste tamhle pozhasnul někdo? Sestřičko, za sebou máš dva vypínače. A ty sestřičko, přivři, dám ty dveře tady, prosím tě. Děkuju. A nech rosí ceno tady vepředu, je to jeden z nich. Děkuju. Takhle je to lepší, zasni to. Děkuju. Přátelé, včera jsem mluvil o meditaci. Věřím, že je teďko ta správná chvíle. A chtěl bych vás poprosit, aby kdo to ucítí, tak aby jsme společně poprosili vyšší síly, síly dobra, síly lásky, síly světla, věčnou sílu života a společně jsme vnímali její tok. Technicky doporučuji srovnat si nožičky, trošku se narovnat. Jestli máte něco v klíně, odložte si to na chvilinku. Děkuju. Tak. A teď prosím vás, nejde o Igora. Teď jde o každého jednoho z vás a použiju termín božský aparát. Tady to, čím teď vnímáte, naše vědomí, naše mysl, je božský aparát. Je to přístroj. Je to neuvěřitelný nástroj vědomí, života a lásky. Je dokonalý. Je připravený už pro celé naše osvícení, pro celý návrat k Bohu. Jemný nádech. Láska. Klid. Znovu opakuju, nejde teď o Igora. Pojďme otevřít ten prostor. Jíme vzduch jemným chřípím nosu. Vnímejte tu potravu. To je přímý dar od Boha. Dech. Jemný výdech a láskyplný jemný nádech přes chřípí nosu. Teď se maličko v těch tělíčkách zavrťte. Udělejte si jenom tak, cukněte si ramínkama, uvědomte si hrudní koš, paže, uvolněte si paže v kloubech, rameních. Tak. A teď se, přátelé, ten, kdo to udělal, tak ucítil svoje tělo, ucítil fyzický dům. Vyšleme, prosím, lásku, sebelásku k sobě. To je velmi důležitý okamžik na té duchovní cestě. Sebepřijetí, láska, otvírám se jako váza, do níž se lije boží síla. Pracuju jemně s dechem. Využijte té příležitosti, zkuste se do toho položit.
Dovolme si luxus důvěry. Zkusme na okamžik pustit to racionální myšlení, kontrolu, pokud uvěříme, že jsme v chráněném prostředí. Vyzýváme síly dobra, lásky, světla a věčného života k ochraně, k darům. Vůně květin byla rozhozena nad našimi hlavami, nadechněte se. Božské bytosti nám sypou květy. Každý, kolik si dovolí, každý tak, jak umí nabrat, ale s láskou a s důvěrou. A ještě znovu. Teď můžeme zesílit, kdo má odvahu. Pracujeme se svým hrudním košem, s nádechem, výdechem. Mírně se nám rovná páteř, tak jak zesiluje tok síly, síly života. A znovu se jemně, vědomně nadechujeme. Přijímáme samotnou podstatu života. Života, který není pouze na planetě Zemi, ale je ve všech vesmírech a proudí mnoha bytostmi, a my se můžeme v lásce propojit. Toto je mír a láska, která teče všemi světy. Toto je zázrak. Je to síla za zrakem. Nádech. Důvěra, obnovuji důvěru k životu. A znovu velmi silně. Obnovuji základní důvěru v sobě k toku života. Nikdy nejsem oddělen. Nikdy nebudu oddělen. Vždy mnou proudí tok života. Věčný proud Stvořitelovi lásky. Zjemníme nádech a pracujeme s tím. Vnímáme a přijímáme. Kdo chce, může dát odevzdání. Kdo to cítí, můžeme odevzdat vzhůru tíhu, bolest, těžké myšlenky, své představy, své ošklivé představy o sobě. Podívejme se, bratři a sestry, do Božího zrcadla, kde spatříme svou skutečnou krásu. Neboť Bůh a anděle nás vidí krásné. A děli nám dají vzkaz pomocí lehkého pískání, že to je pravda. Zůstaneme ještě jemně přítomni. Ano, někdo se poškrábe na hlavičce, když to cítí. A ještě chviličku. Vrátíme se k tomu odevzdání. Jemně pracujeme s dechem. Pracujeme s dechem jako s jemnou, hedvábnou nebo sametovou látkou, která prochází našimi nozdrami do našich plic a celého těla. Ještě jednou. Kdo to ucítí? Dejte si jemné poděkování vnitřní Bohu, Stvořiteli, sám svými slovy.
jsme slyšet. Je příjem otevřený. A teď se mění ten pocit v sílu. Teď se mění v novou důvěru. Znovu to můžete vyjádřit napříjmením zad, páteře. Toto je ta skutečná síla. Toto jsme my, když nejsme deformováni myšlenkami, bolestí, představami o sobě, představami o světě. Krása, světlo, harmonie. Dary duchovních bytostí. A ještě jednou. Ještě to zjemníme. Ještě využijeme, kdo chce a cítí. Nosičem je dech. Pomocí jemného nádechu přijímáme božské. Přijímáme to každým pórem svého těla, ale na tom nádechu si to uvědomujeme. A znovu ještě. Rostu, sílím, léčím se, rovnám se. Shledávám svou krásu. A znovu to řeknu. Shledávám svou krásu. Ať je moje jakákoliv, ať je moje fyzická stránka jakákoliv, vidím svou krásu před Bohem. Bůh si se mnou dal tu práci. Stvořil obrovské galaxie, světy a multisvěty, ale stvořil i mě. Já jsem Boží dítě. Bože, Otče, volám tě. Jsem tvůj syn, jsem tvoje dcera, nebeský Otče, svatý, stvořiteli, prosím, dej mi světlo, dej mi vedení, dej mi lásku, prosím. Prosím celým svým srdcem. Prosím, zůstaň v mém srdci, veď mě, milovaný Otče, děkuji za dar života. Úleva, spojení, věčné spojení, vždy přítomné spojení. Bůh vysílá stále. Mohu kdykoliv zapnout aparát, geniální nástroj příjmu Boží síly a lásky.
jsem pánem svého vědomí a pánem své mysli. Jen já rozhoduji, jaký květ se zrodí v mé mysli. Já rozhoduju o jeho barvě a vůni. Je to pole otevřené pro příjem božského vědění, lásky, poznání a vedení. Vždy je tomu tak. Tady na Gošárně si to pouze připomínáme. Tady, díky naší lásce a společné důvěře, se daří to pole zesílit. Ale ten zázrak božího života a lásky spočívá v tom, že nám to každému dal při zrození do vínku. Toto je svatý okamžik, ale není omezen na tuto chvíli. Budeme se blížit ke konci a pomaličku znovu ještě jemně provedeme nádech a výdech. Zopakujeme si vědomí Boha, síly, lásky, krásy a své velikosti před Bohem. Své absolutní důležitosti a velikosti v božím plánu. Nejsem nicotný, jsem úžasný. Ten nejmocnější, nejsilnější si dal práci se mnou, s mým osudem, s mým pohlavím, s mými vlasy, nechty, s mými smysly, s mými výměšky, s mým zrozením a smrtí, s mým poznáním, s jiskrou, která z mého srdce vede přímo k němu. Ještě chviličku. Zkuste se ještě nepatrně pohnout v těch ramenech. Ono to zesiluje příjem. Děkuju. Výborně. Tak. Někdo můžete i hluboce vydechnout nebo si zívnout, ale udělejte to nad hlavy svých bližních. Můžete vypustit ten tím výdechem, vypustit ty staré věci, odevzdat je do toho kanálu otevřeného. Vesmír to zpracuje. Tam jsou bytosti, které to spapají a dělají jim to dobře. Tak, přátelé. Super. Tak pojďte pomaličku zpátky. Forza. Forza amor. Daj mi amor, daj mi forza. Meu Señor. Wow. Děkujeme Bože. Děkujeme bytosti. Děkujeme vám. My se snažíme. My jsme hodní. My to někdy trochu nezvládáme. Ale myslíme to dobře. Tak děkujeme za pomoc. Wow. Wow. Souhlasíte? Děkujeme přírodě, děkujeme bytostem přírody, děkujeme větru, děkujeme stromům, děkujeme vodě. Nám všem, každému jednomu z nás, každému sobě jeden, že jsem sem dotáhl dům, přivezli jsme dům. Dům mého vědomí. Tak super, přátelé. Byl jsem se posílit ranní koupelí a i ta ve mně teď rezonovala v téhle krásné spontánní meditaci. Přátelé, a s ohledem na Patrikův čas se přesuneme teď dozadu. A kdo to cítí, držte se ještě v jemnosti, v klidu. Ještě jsem chtěl říci, tam je prosím důležitá jedna věc. Ten nebeský příjem je přítomný neustále. Když máme těžkost, když máme chmuru, já jsem to vyjádřil v tom jednom videu, jak chodím po Letenské pláni, že jsou lidi, kteří opravdu tak se zahalí do chmur a temného vidění světa, že nakonec to vzdájí. Že uvěřej černému obrazu světa, konspiracím, že nic nemá smysl. Přátelé, ne.
jsou to jenom mraky, mraky nad, mezi námi a tím věčným zdrojem. Pro nás je tím zdrojem slunce, pro nás je symbolem slunce. Teď je zdánlivě zataženo, ale díky slunci tady pořád jsme a všechno žije. A i ta voda je teplá, těch 11 stupňů bylo super. Ne, je teplejší. Já vás pak ještě před obědem znovu vyzvu, pokud nebude pršet, tak určitě bychom si tam měli udělat procházku a pro odvážlivce určitě doporučuji do vody, je to fantastický. Mám najité místo i cestu vyšlapanou. Děkuju pro tuhle chvíli, přesuneme se dozadu, pak se vrátíme sem, já udělám krátký úvod ještě a předám slovo Pavle.